V Mnichově. V Mnichově? Ekola. Opatrně na to mačkej, aby se to nerozbilo. Umyj si se ruce. Prosím tě, dej mi pokoj, furt už taky. No prosím, teď se mi to ztratilo. Jsem ti říkala, abyste k tomu nepouštěli, aby se to nerozbilo, že jo? Náhodou je to lehký. Ve škole na tom hrajem bez hry. S takhle drahým strojem hrát hry? No aby ti to napadlo, to by jsem ti musela pazuru razit. Díla, hele, teď je tam nějaký okýnko. No to vidím taky okýnko, ale co s ním? Tam máš napsaný, zmáčkni return a jak dál. Já jsem říkal, že dobře vysílat německy. Nevíš, jak se řekne králík německy? Mhm. Jenčkej. Můj. Tak a máš to. Co? Teď na to můžeš psát jako na stroji. Derš. Bund. Co? Máš tam chybu. Kde? Ježiši Kriste. Samice s tvrdým i. No nesnad. To zkus tam se s někým a uvidíš, to ještě blbější. Samíc. Pět? Samíc. Si řeknu aspoň vybraný slova poma, ne? Myslivec myslí, že mydlář mydlí, myš mydlem. Hlemíšce smíká po mítině, v mykati zavíkati, máš tam někde samici? Tady. Viděl jsi někdy samici s tvrdým? Přikrejte ty, že musí vědět, že máme počítač. Že to budu schovávat, přece jsme to neukradli. Co, on musí to vědět? Dále!